Hodně vzácným hostem ve studiu je teď Lucie Bílá, která startuje své černobílé turné. Lucie, vítejte v Prásku. Dobrý večer. Na těch 25 vůbec nevypadáte. Můžete mi říct, jak to děláte? No, je to dřina. Jako vážně? Ne, tak samozřejmě, že člověk se musí snažit. Ale pojďme k tomu, já jsem zjistila, že máme 3 minuty, takže pojďme rovnou k tomu černobílému turné. Takže skáčeme veškerou privátní sféru a jdeme na to. Ano. Lucie, loni černobílé turné, letos turné po druhé. Proč? Protože to některý lidi neviděli, protože některý lidi by to chtěli vidět znova, protože jsem to nenatočila a protože se na to moc těším. To znamená, můžeme se těšit i nějaký nosič potom z toho určitě. Turné. Já, když se mě lidi zeptají na to, čím bych jako nalákala lidi, tak já bych řekla asi takhle. Když něco veze 8 kamionů a 25 aut a stará se o to 250 lidí, když něco má hosty, jako je třeba Světlo, malíř Alex Dovis, anebo bubeník Mika Ronos, který vyhrál před pár týdny první místo z 300 bubeníků světa. Já, kdybych to slyšela, tak se jdu dívat. Určitě. Já jsem teďka na tom finále byl s Alexem Dovisem, se Světlou Malířem. Proč tak dlouho? Nebo já jsem nečekal, že se na ní nakonec vzpomenete na Alexe. Co vás to upřímělo? Je naopak, on je přesně ten umělec, který mě nenechal vůbec jako v pohodě, protože já jsem se s ním třikrát nadchla, třikrát mě totálně dostal, pak mě jednou naštval a pak jsem ho pochopila. To je přesně umělec, který má na tom našem poli právě to správné místo. Máte ještě nějaké otázky k černobílému turné? Strašně moc se mi líbilo, jak jste jako první přivedla spoustu jakoby nových zahraničních prvků. Byla nějaká taková inspirace letos v černobílém turné? No, to černobílý turné bude úplně stejný. Já na tom nebudu nic měnit. Když je něco dobrý, tak to prostě neměním. Tak jako mám jeden z nejlepších týmů svých. Mimochodem, můj bubeník dneska slaví 50, tak Buddy zbořila, já ti přeju všechno nejlepší, pusinku. Takže já svoje lidi neměním a jsem věrňák. Gratulujeme. Občas jsem kritický, ale musím respektovat tu neuvěřitelnou energii. Kde berete energii na to? Jsem dneska viděl tiskovou zprávu. Jed do Bratislavy jenom na tiskovku se slovenskými novináři. Znám spoustu mnohem menších věcí, než jste vy, který by tohle to prostě nepostoupil. Já svoji práci miluji a doufám, že je to na mě vidět. Mám před sebou teď krásnou sezónu. Naskoušela jsem přes prázdniny Adams Family. Premiéra bude až po černobílým turné. Teď máme 3 veliký koncerty v Praze, v Pardubicích a v Ostravě. 2 jsou i na Slovensku, ale my se budeme bavit o Čechách. A pak mám taky v divadle, kdyby náhodou někoho černobílý turné nezajímalo, tak mám nedělní představení, kde se hrajou pro rodiče s dětma loutkový pohádky. Ty nejlepší loutkový divadla z Čech. Myslím si, že lidi můžou být nadšení. Přijdu se podívat i s dcerou. Bylo mi velkou ctí, ať se vám daří všechno, na co sanete. Užijte si turné a těším se na viděnou opět v Prásku. Já doufám, že se přijdete Paličku podívat. Jestli ne, tak si vás najdu. Osobně, polepším se. Děkuju moc, Lucko. Dára Patrasová a Felix Slováček. Spokojený pár už přes 30 let. A to i přesto, že spolu nejen bydlí, ale i pracují. My jsme je zastihli ve chvílích volna, kde pak je asi hrdličky tráví.